Plakát by měl jako uvýstřel, mělo by tam být něco lákavého. Celkově ten vzhled je takovej surrealistický a ty takový blbosti děláš, ne? Co jsem? Aspík! Vůči společnosti jsem já postižená a vůči mě postižená společnost, takže vzájemně jsme si postižený. Budeme si třeba teď povídat, co Aspergerův syndrom vlastně umí. Mám talent na malování také. Ale hlavně mám talent na rozbíjení věcí. Halo, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, prosím vás. Ale chtěl jsem se zeptat, jestli bych mohl mluvit s panem prezidentem. No, jsem trošku mimo, to máte pravdu, ano. Trošku nenormální. Ale já si ten svůj nenormální život docela užívám.